Čus kluci a holky, zdravím vás u mého dalšího videa s názvem Battlefield číslo 3. Ten se odehrál ve Frýdku Místku a byla to podzimní airsoftová akce, která byla plná hráčů, takže bylo o počem střílet a akci jsme si opravdu vychutnali. Princip akce je jednoduchý, zabírat jednotlivé body a držet je. No a zde se mi podařilo skórovat můj první dopolední kill. Jo, dostal jsem ho, člověče, fakt že jo. Bacha, podle mě tam bude sniper dole někde. Teda v té budce, pod tou plachtou. Ti chytří z vás už nyní tuší, že hrajou za modrou barvu. Proti nám stojí červení a i hned ze startu hry se oba dva týmy rozhodli narašovat střed. Bohužel červení to měli o něco blíž a byli tam první, což pro nás znamenalo bojovat o každý centimetr. Zalez. Za těma betonama je. Uvnitř. Útočit na betonové silo, které obsadil nepřítel hned ze startu hry, se nám dvakrát nechtělo, i když se tam nacházel bod D. Radši jsme se tedy rozhodli, že ho obejdeme a zautočíme na bod E. Až na tom protějším válu jsou naši, jo? Jo. Bod Emil se nacházel za dalším valem. Bylo to velice vtipné, protože naši teammate zastagnovali před ním a tak jsme museli postupovat sami. Drobné nepozornosti jsou většinou smrtelné. Další bod pro mě. Na protějším valu minus jedna kubí konec. Po nějaké chvilce se do nově vyčištěného valu nahrnuli velká kvanta našich hráčů. Avšak ze zhora na nás tlačili červení skrze betonové silo a pod Emílek tak zůstával stále nedobyt. Hej chlapi, na vrchu bacha ze sila! Dva jsou tam vevnitř, teď tam vykukoval červený! A samozřejmě fakt, že jsme zatlačili červené kousek zpátky k jejich respawnu, nám situaci neulehčoval. Hold to měli blíž. Padá povel k pohybu, píšťalka nás volá k obědu, je třeba víc naší bezpečné ulity a postoupit kousek vpřed. Je jedno, že nás pár zařve, ale my to dokážem. Nakonec se puš vydařil, v plném počtu dvou nebo tří lidí. A dostali jsme se na další val před pod Emil. Bohužel pro nás, tento fakt červení nehodlali tolerovat a začali tlačit. Já tě tam viděl, ty mě asi ne, ale já tebe jo. Moje včelky si našly další cíl. Tož levice nám nikdy moc nevoněla, tak to potáhneme po valu kousek doprava. Třeba se nám podaří někam dostat, i když jsme tady zůstali jenom dva. Vypadá to čistě, ale ono není. Vpravo u cesty jsou ve škarpě dva nepřátelé. Vypadá to, že i vítr měl nějakou levicovou náladu. Moje včelky k cíli nedoputovaly. A já si všímám, že tady někdo velmi vtipně postupuje. To je ale kulišácký postup. No toto. Protivníků postup zastaven, pojďme se vrátit ke škarpě. Na cestě byl jeden, jo? Jo, vidím ho u ní. Dobrý, dostal. Vítr má prostě jiné nápady s mými včelkami. No což, zkusíme to znovu. Vím. Tak tady alespoň jeden ze dvou. Dejme tomu. Ale najednou mi přichází palba dozad. Tak kde jsi? Já si tě najdu. Jo, mám tady zleva zájemce. Tak tady seš. Měním. Už příliš dlouho jsme na stejném místě. Nepřítel jsem potlačil a tak je třeba se posunout s mým teammatem zase o kousek před. Třeba to vyjde. Můj teammate je však v průběhu postupu eliminován. A já mám takové tušení, že hned za valem se nepřítel schovává. Vytáhneme pistoli a zkusíme štěstí. Ty vole, dobrý lidi, ale dobrá, au. Díky, že jsi mě nepokropil. Tak nic, štěstí se nekoná. Jedna dobrý lidi, jedna do ramena. Aspoň, že tam nebyla ta dávka. Díky.
Vracím se na bojiště, na val před bodem Emil. A hned něco vidím. Jo, vidím ho. Protivník využívá díru v zemi, která se nachází u betonového sila. Já jsem ho dostal, ty vole, v té díře. Díra minus jeden, hoši. Víš mě? Trefil do té mezery, vole. Já jsem ho trefil, on byl v té díře zatím, víš? Vykoukla hlava, ale chytil do hlavy. Problém je eliminovaný, tak co teď s tím, že jo? No nic, půjdeme se podívat do valu a kousek postoupíme vpřed. Avšak v průběhu je na mě ihned vedena palba od betonového sila. Posunu se tedy na vrchol onoho valu. Jo, vidím ho! Nahoře. Mám! No, moc mi to nevyšlo. Takový padáček. Ty vole, takový padáček mi někdo poslal do nohy. No co, zásah je zásah, platí jako platí a my se svižným tempem vracíme zpátky do boje na ten proklatý betonový val. Tentokrát už ho konečně musíme dobít. V silu se nachází několik protivníků. A já je krásně vidím skrze škvíry v barikádě. Je tam vevnitř. Levý roh pevnosti. Po malé chvilce je jasné, že se musíme pohnout. Kolega chargeuje vpřed směrem na betonové silo, ale v procesu je eliminován. A za chvilku padne i můj druhý spoluhráč. A tak tady zůstávám sám. Dostal. Protihráč na druhé straně však má ještě méně štěstí než já. Sundávám ho skrz malou škvíru v oné barikádě. Pardon, ještě si tady vyndám jednoho snajpera, který mi pije krev. Jeden minus, vzadu. No a teď vystává otázka, co teď s tím? No nic, počkáme na kolegy a uvidíme, jak se situace vyvine. A vyvíjí se, jak jsem čekal. Protivníci pušují vpřed. Ale nevýhodou je, že se nemají za čím krýt. Jo, posunul se. Dobrý, rusák down. Po malé chvilce jsem začal být celkem frustrovaný, už mě to na té pozici nebavilo. K betonovému silu se posunul jeden můj kolega a já se ho pokusím doplnit. Ale tady jsou šutry. Vypadá to celkem klidně. Nikde nikdo. Což je až velmi podezřelé. Nakonec pozoruju jednoho protivníka, jak se kryje v díře. Co jsem však netušil je, že vlevo od toho betonového síla se nacházel jeden človíček, který seděl celé dopoledne v malé dřevěné budce a ostřeloval všechny kolem. No a to bude pro dnešní video už úplně všechno. Nezapomeňte lajkovat, sdílet, odebírat, doufám, že se tohle video líbilo a já se budu těšit u další tvorby. Zatím čau!